Ahoj všichni na mém kanále, vítejte. Pokud jste noví, vítám vás obzvlášť. Pokud jste mý věrný sledující, tak jste vítáni taktéž samozřejmě. U tohoto videa s tématem všechny moje markery značky Ohuhu. Jdeme na to. Já se k tomu posadím. Začnu nejdřív teda tím, že vám ukážu barevnici, ve které mám vlastně všechny barvy Ohuhu a všechny sety, které mám. Takže doufám, že to je dobře vidět, protože samozřejmě je to velké množství. Tady třeba to jsou tři sety Ohuhu, markery s štětečkovým hrotem a ty vypadají teda takhle. Po mně to asi nepřečtete ty barvy, ale o to ani nejde, jde o to se podívat na ty odstíny. Já doufám, že to ukazuju dobře. Tak zhruba. Jo, protože já potom mám ještě vzorkovníky malý. Tohle to je vzorkovník dělaný na Amazon papíru. Jo, je to prostě úžasný, tady třeba ta opravdu, jo, tohle tady je trošku teda vidět, že je to flekatý, a to spíš mojí vinou, ale jinak prostě fleky to nedělá. Hlavně, když děláte takhle malý plošky, tak se mi nestává, že by to flekatilo. Tady samozřejmě mistr tesař se utnul a chyba se vloudila, ale oprava tu je. Jo, tak to se vám tak jenom v rychlosti chtěl ukázat, barvy ve těch třech setech. Tohle to se netýká. A tady znova markery. Tohle to jsou Ohuhu 320 kusů v sadě markery, který nemá štětečkový hrot, který mají ten klasický fixový hrot a potom takový ten broad typ, tak takový ten tlustej, který vůbec nikdo nepotřebuje, nepoužíváme ho, ale všude je. A to jsou teda všemožné barvy, seřazený podle mě, jak mně se to líbí a vyhovuje, takže jsem chtěl, aby všude samozřejmě byla veškerá růžová třeba. Tady i žlutá, ale já vám potom ukážu, která žlutá mi třeba chybí a musel jsem si ji dokoupit. Protože někdo jako já, kdo vybarvuje hlavně květiny, se bez žlutý neobejde. Takže já potřebuji mít hlavně dost hodně žlutých, zelených a pestrých barev, jako je růžová, oranžová, lila a tak. A i když si řeknete 320 barev, tak mě tady stejně strašně moc hodně odstínů prostě chybí. Opravdu, že jo. Takže tak, všechno. To se vám tak jenom v rychlosti chtěl ukázat, jak to vypadá, když uděláte vzorník na Amazon papíru, jak skvěle Ohuhu markery vyniknou na tom papíře. A tenhle ten papír vlastně používám ze všech nejvíc, takže proto jsem potřeboval udělat vzorník na Amazon papíru, protože tam logicky nejvíc vidíte, jak ta barva pracuje s tím papírem. Takže ono totiž vzorníky mám i na čtvrtkovým papíře, ale to je to úplně jinak chytne ten inkoust, ten papír, než právě když máte jiný druh papíru. Tak, teď už teda rovnou k těm setům. Takže tohle to je nějaký outline marker. Je to vlastně všechno ve stříbrné barvě a z kraje by to mělo dělat nějakou barvu. Tady vezmu kus papíru. Mělo by jich tam být 20. 20 jich tam je. Zakoupeno na anglickém Amazonu. Vypadá to nějak takhle.
Já to teda zatím moc jakože nepoužívám. Zkusím vzít tuhle tu červenou. Uvidíme, co to udělá. Takže zkusíme zaklepat. Už to pouští. Jo, je to hezký. Je to opravdu stříbrný s červeným venku. Jede to opravdu o 106. Jo, to se na něco určitě dá využít. Ohuhu totiž nabízí strašně moc hodně všeho momentálně ohledně markerů. Já mám teda všechny alkoholový. Samozřejmě oni dělají i na vodní bázi, dělají dokonce už i akrylový. Dokonce některý ohuhu jsou, že si můžete dokoupit tu barvu. To znamená, že neexistuje, že když vám dojde u ohuhu červená, že už si musíte koupit celý set. Ne, už to udělali tak, že jistý barvy nebo jistý sety se dají dokoupit po kusovkách. Tak, jdeme rovnou teda na ty sety, který mám. Takže začneme třeba tady tím pleťovým. Tady by mělo být 36 odstínů. Z toho, co je tady nahoře, si nevšímejte, to jsou jiný markery, který jsem potřeboval, protože, jak říkám, ta žlutá mě strašně chybí. Takže takhle vypadá ten vzorkovník, 36 barev pleťovky. Jistý barvy, no pleťovky, tak ono totiž, když si koupíte sadu 120 barev, tak tam nemáte tolik hnědých. Takže bez tady té sady by jako ta 120 vám byla docela k ničemu, kdybyste chtěli hnědou, protože tam to není. A abych řekl, tak jako nevím, tady ta chestnut brown, na jakou pleť by se to dalo použít. Jo? To je k smíchu, to je až moc. A spousta jiných, ale jsou to prostě hnědý odstíny. Neřekl bych, že pleťový, ale spíš hnědý. A vypadají teda takhle. A co vám teda ukážu, tak třeba tady to uprostřed R21, co by se dalo říct, že by mohlo být na nějakou pleť. Je tu teda ten štětečkový hrot, který stále drží. Jo. Používám je dost často a prostě nemůžu si to vynachválit, prostě není tady žádná nějaký problém s tím, že by se roztřepil nebo něco, vůbec ne. A ten druhý konec je samozřejmě chisel, broad tip, který já de facto vůbec nepoužívám, protože když ho použijete, tak on strašně flekatí, takže jako na co to používat, když to strašně flekatí. Jinak to vypadá takhle celý, je to tlustší, kulatý. Logicky, samozřejmě, než teda ten jiný set. Já vám potom ukážu ten největší, který mám. Takže to je jakože pleťovka 36. Dál vám ukážu 48 barev pastelový set, který využívám vlastně nejvíc. Protože ty barvy jsou krásný, pestrý, jiskřivý a jemnější. Nejsou tak tmavý jako... Když bych vzal třeba z normálního setu oranžovou, tak ta je fakt prostě mega, mega tmavá, takže nejdřív používám tady ty světlejší oranžový, než potom teda tu tmavší z originálního setu. Samozřejmě tyhle ty barvy nejsou v tom originálním setu 120 kusů, kdybyste si chtěli pořídit s tím štětečkem. Abych teda zkusil, se posadím zase nějakou barvu, tak třeba tady tuhle, aby to vypadalo nějak na té kameře. Úžasný. Strašně rychlý. Rychle to zaschne. Pokud je ten štěteček dostatečně nasáklej, tak prostě nedělá potom ty čmouhy. A jede to samo. Prostě to úplně, úplně skvělý. Tady teda u té pleťovky mám hrot ten placatý, ale tady u těch ostatních mám teda klasický fixovej. A ten je teda nesmírně slabý na detaily, jak dělaný. Jo, já vám to přiblížím. Prostě
Nemá to chybu, nemůžu si to vynachválit. Používám to už vlastně měsíc, měsíc a půl a stále to jede. Nemám s tím problém, že by musím zaťukat nějaká fixa vynechala, nebo že už by mi přestala pracovat. Nevím, kolik toho Ingoustu tam je a ne jak dlouho, kolik obrázků se s tím dá udělat. Já doufám, že co nejvíc, protože já vám potom řeknu cenu, kolik mě to stálo na britském Amazonu. A to byl teda další, ten menší set. Teď vám ukážu teda ten prostřední, největší set, co má se štětečkovým hrotem. A to je toto. To je tahle ta nádhera, kde z nějakého důvodu mám vždycky nějaký blender, který vůbec nevím, jak použít, protože když jsem dělal naposledy pleť a flekatěla a chtěl jsem to nějak rozmělnit, roztáhnout, tak vůbec to nešlo, takže nevím, k čemu to je. Opravdu nevím. Tak, když se podíváte na tenhle ten set, tak tady v první řadě bych neřekl, že tady je 120 barev, ale skutečně je tady 120. A ta hnědá, jak jsem řekl, že pokud nemáte pleťový set, tak jako tady ty hnědý moc jako nenajdete. Jo. Potom, pokud nemáte zvlášť zakoupený pastelový, taky tady prostě pastelový barvy nejsou. Jo. To, tady třeba píšou pastel yellow, E1, a tohle to, jestli je teda pastelová žlutá, jo, to si teda vůbec nemyslím. Takže v tom setu mě chyběly žlutý, takže jsem si musel dokoupit jiný žlutý, protože tahle ta CT3, to používám strašně moc a tady v tomhle tom setu prostě nebyla. Takhle vypadá teda vzorkovník na kartonovém papíře na čtvrtce. Jo. A výborná práce s nima. Zase vám ukážu něco na čmárnu. No tak tohle to je tak tmavá zelená, že to jako málo kdy využiju, protože v těch obrázkách já potřebuju spíš světlej tón. A teď teda jdeme na ten poslední set, největší, který mám, a to je set 320 markerů. Ano, 320. Tady jsou takhle čtyři vzorkovníky. Tady je teda už spoustu hnědých. Tady jsou i nějaký neonový. Tady jsou hnědý spojený nějaký se žlutou. A zelený. Docela jo. Docela bych řekl, že tady ty zelený jsou. I když mi tady chybí třeba víc takových zelenomodrých odstínů. Třeba tady Ice Blue. To bych strašně rád, kdybych mohl mít o dva tóny světlejší. Tohle, jo, prostě některý tady pořád ty barvy chybějí z nějakého důvodu. A tyhle, jak jsem řekl, že tam ty jsou víc kulatý, tak tyhle ty nejsou. Tyhle ty jsou takový oválnější, jsou menší, takže toho Ingoustu tam není tolik. Mají klasický fixový hrot. A ten druhý, ten je teda ten chisel. Tenhle, ten tlustej. Tady asi nikdo moc nepoužívá. Když přišli, tak jsem si to překontroloval a strašně jsem se bál, že mi bude něco chybět nebo že budu mít něco dvakrát, ale provedl jsem dvojí kontrolu a nechybělo mi vůbec nic. Každá barva tady v tom setu byla, každá byla jenom jednou, žádný duplikát, takže spokojenost největší. Co k tomu říct? Víc teda používám ty s tím štětečkovým hrotem, protože to jede jak máslo, to je nádhera s tím prostě pracovat, samozřejmě. Tyhle ty taky využívám, protože tady je přece jenom trošku víc odstínu, ale vzhledem k tomu, že tady je ten klasický fixový
fajn typ hrot, jak to říct česky, fajn typ, špičatý, špičatý, tak to moc nepoužívám. Spíš, jak říkám, zatím ty štětečkový, ale s tím a tím se taky nádherně pracuje. Takže to by bylo asi tak všechno k tomu, co je potřeba říct, jak to vypadá, kolik toho je. A teď bych vám teda řekl tu cenu. Bohužel je to v librách, protože já jsem to nekupoval s dostupem v českých korunách. Takže mě pastelový set, to je tenhle ten stál 35 liber. Pleťový set, ten mám kde? 20. Já mám ale 36 a já jsem si tady udělal, že 24. Takže tady mám, že 28 liber, ale to stálo určitě o něco víc. Asi stejně taky těch 35. Tady těch 120 markerů se štětečkovým, tak to stálo 90 liber. A toto, co tady leží, těch 320, stálo 148 liber. Tohle to malý mě stálo 11. Celkem jsem za to dal vlastně plus minus 312 liber. Teď, jestli se to teda oplatí nebo neoplatí, jestli je to dobrá investice. Pro mě je to ta nejlepší investice, protože samozřejmě nejlepší je mít kopiky, ale ty jsou prostě samozřejmě v úplně jiný cenový relaci, jsou dost prostě drahý, ale hlavně jsou nedostupný. Kdybyste chtěli kusovky, tak jako já ani nevím kde, protože opravdu je to strašně složitý, je prostě dokoupit, koupit je, skládat si je a potom ještě si kupovat prostě refill, kupovat si náplně, tak to je taky prostě, ani nejde o to, že to je drahý, protože pokud se tomu věnujete, tomu koníčku a máte nějaký peníze daný bokem stranou, tak si to můžete pořídit, protože je to pro vás investice, je to něco, co máte rádi. Já považuji toto za svůj velký koníček a přirovnávám to vždycky k rybaření. Protože koníček rybaření, rybář, potřebuje taky spoustu, spoustu věcí. A ty věci jsou šíleně drahé. Nebo cyklistika. Jakýkoliv koníček vyžaduje spoustu, spoustu peněz. Takže ano, možná, že dohromady 320 liber je dost, ale já jsem to nekupoval najednou. Pro mě to byl vlastně dárek, takže to nebylo jakože jen tak. Ano, musel jsem si na to i šetřit nějaký ten pátek, jako není to prostě zakoupený jen tak z výplaty, protože na to mám. Ne, ale o to tu nejde. Jde o to, že mi to dělá nesmírnou radost, stále to používám. Zatím nemám žádnou výhradu, že by něco už nepsalo, že by něco přišlo poškozený, ani náhodou. Prostě nestalo se tak. Takže já za sebe, i když ta cena je strašně drahá pro Čechy a Slováky, tak já můžu jenom doporučit, protože ta spokojenost tu je. Já totiž mám taky přístup k tomu si koupit markery DecoTime od DecoTime, a nebo já nevím, jak se přesně jmenuje, Aquamarker nebo něco z AliExpressu a podobně. Ale mě 80 kusů nestačí, mě to nevyhovuje. Já potřebuju na ty kitky a mandaly spoustu, spoustu barev, spoustu odstínů. A tam já to nemám. Já už tady vlastně jsem trpěl, tady vám to neukážu u toho velkého setu, ale ukážu vám to tady u toho, že jsem vlastně trpěl tím, jak nemám prostě pořádný žlutý. A tady vlastně taky, jak prostě tahle ta žlutá v tom setu ohu chybí. I když jich máte takové množství, tak stejně vám to chybí. Tak jsem si musel dokoupit prostě jiný žlutý, abych měl prostě to, co přesně potřebuju, co se týče odstínu. Takže i když mám takovýhle velký množství markerů ohuhu, tak jistý odstíny tam prostě chybějí a tak jsem si musel dokoupit, protože bez žlutý, ku příkladu, já prostě nemůžu pracovat. Takže z mé strany asi všechno k ohuhu. Kdybyste měli nějaké otázky, nechte mi koment, nemám problém vám prostě na to odpovědět. Jak říkám, pro mě to je
úžasná investice, úžasná práce. Nelituju těch peněz, nebylo to zas tak moc, ani málo, ale zase koupit si nějaký jiný, kde by mi to třeba na druhou stranu se prožlutělo, což vidím u jiných, že mají tenhle ten problém, tohle to nežlutí, tohle nepouští žádnou nějakou kyselinu, žádnou barvu, nic takového. Prostě propíjí se to na Amazon papír i na jakýkoliv jiný. To je logicky, je to alkoholový, ale jinou verbež to nedělá. Prostě nejsem s tím jinak otrávený, jsem s tím jenom prostě, jo, tady je vidět, jak se to nepropilo třeba na ten čtvrtkový papír. Jo, prostě opravdu nic moc, že by se to úplně propilo jako na papír. Takže teď vše, jakýkoliv otázky, nechte koment a já budu se snažit vám odpovědět co nejvíc a nejrychleji. Pro mě je to vlastně všechno, já nevím, co by jsem víc k tomu mohl dodat, já jsem jenom chtěl ukázat, co vlastně já hlavně mám, čím se zabývám, protože markerama teď maluju nejvíc, protože mě to strašně s nima baví. Takže asi tak. Mějte se hezky, malujte, vybarvujte a zase někdy příště. Ahoj!